Dobrý den, vítám vás opět v Uherském Hradišti na stavbě zimního stadionu. Budeme se podívat, jak nám pokračuje stavba. Tak, dneska jsme se hlavně přišli podívat na to, jak se dělá technologie ledové plochy. Můžeme vidět první vyhřívanou desku, která se dnes betonuje. Následně bude pokračovat tepelná izolace a chladící deska. Tato ledová plocha by měla být hotová začátkem června. Na tuhle spodní vyhřívanou desku bude použito přibližně 300 kubíků betonu. Teď se nacházíme v části ubytovny. Tady nám práce v celku pokročily, začínají se osazovat topné tělesa. Máme podmalováno, příští týden začínají obklady a dlažby v sociálních zařízeních. V současné době probíhají práce i na zateplení fasády. Máme tu dva druhy, je tady kontaktní zateplovací systém a provětrávaná fasáda. Jak můžete vidět, tady už je nachystáno podmontáž kazet na provětrávané fasádě. Dál, co nás ještě čeká, dokončit areálové rozvody vody, kanalizace, zakovací objekty a potom venkovní terénní úpravy plus komunikace. Pro dnešek je to vše. Jak se bude příště dít něco zajímavého, tak vás o tom opět budeme informovat.